Tada! Čest, tak pěst, přátelé, zdravím vás. S dalším dílem Coffee Ninja a tentokrát je to výzva. Dneska v podvečer a zítra dopoledne trénujeme na malých motorkách. Stal jsem se profesionalistou v oboru učení malých holek na motorkách. Takže kdo máte krátké nohy, jako třeba já, tak dneska zítra je takový light trénink, klidně se můžete přihlásit. Jsem tady na kávě Valentino v Rosomotu, kde mají Ducati den. Musím upozornit, že mě nikdo z Ducati neřekl, že to je včas. Kdybych nevolal Pedrovi Brzdovi, který mě lákal na Gentleman's Ride příští pátek, příští neděli, tak vím úplný kulový. Tamhle krásná kafemašina, sledujte svou pozornost, já vám to přiblížím, jo. To je něco, synchro. OK? No, takže teď jsme v Rosomotu, kdo přijedete brzo, rychle, tak se otočte, mají tady skvělý kafe. Je to teda italský styl pražení, takže hořký, takže jsem si tam jebnul cukr a mlíko, tak to mám rád. Tady mám Marka, dej mi piťáka. Jeho bagel jste mohli vidět před pár dněma, jsem zveřejnil to video, takže to je super. Můžu se zeptat na cenu těch sukinek s kraťáskama? Můžu to na vás otočit? Nevadí? Povídejte. Zajímalo by mě, jestli ta sukinka je za 340 přes slevu nebo po slevě. Ta sukinka je, takže jste to vy, tak před slevou. Tak já beru všechny tři. Jo. Perfektní, protože tam jsou pod ní i kraťásky a tím pádem se holky nebudou stydět. Až jim řeknu, vyšpul trošku. Jo, a sledujte, holky mají krásný šatičky. Můžu to obejít? Já to natočím, protože přeci jenom my všichni, já i vy, mý diváci, jsme mlsouni na design, takže sledujte, koukněte na nás, holky, ne? Šatičky, takhle jsou krásně vymoděný. Tak a jestli chcete, tak vám ukážu prohlídku muzea v Rosomotu, necháme na Indy. To bych chtěl mít s výkladem odborným. A teďka vám ukážu nový hypermotard. Nevím, jestli zrovna nevodila flotila. Každopádně baví mě hodně tato kivka a ten řemen na tom X Diavelu. To je super, perfektní. 8.2 Monster, žeru. Co jsem tady ještě viděl? Jo, ta Kawasaki RSO ZK9 už vodila. Ten Scrambler v těch nových barvách, je to hodně rozverný, líbí se mi to, baví mě to. Jo, červený blatník vepředu, je to pěkný. Akorát na Scramblera to má 17 kola, což by terénní pitomci mohli, terénní pošuci mohli jako kušnit, ale zase do města na to dáte pořádný rozměr gum a je to. Kolikátku to má vzadu? 180. Poraný bago aspoň trošku, tak to má být. Multistrada. Další Scrambler, tamhle Monster. Závodník na něm přijel. Dobrý. Tak. Kluci, kdo z vás je pořadatel? Čau, dej mi piťáka. Ahoj. Proč jsi prodal TRXO? Abych si koupil další, dobře. A ty máš zase TRXO? Velký piťáka, super! TRXO, musím to natočit, protože je to velmi unikátní stroj, trubkový rám v té době, skoro nikdo v Japonsku nedělal, takže paráda. Chceš něco říct divákům, prosím tě, ať přijdou třeba dneska do kolika, do 5 hodin? Prosím tě, asi už není moc na čem jezdit. No. Všechno je vypučovaný, takže jo. Ani já se nesvezu. Tak ty vždycky. Hele, to je krásný, hele, dneska nebudu zdržovat po zavírací době, minulé, loni. Nevím, jestli jsem už zveřejnil to video, to porovnání těch 850-950-kových motorů, tak snad už to bude venku. Jaký tu máme motorky? Hypermotard 900 RVE, Monster Multistrada V4S radar. Co to znamená radar? Že má v té stupení výbavy radar. Jo. Scrambler 11 Tribut Pro, někdo říkal, že jsem ho zkritizoval, ale teď tam napsal pod jedno video můj... Ještě Desert Sled, to je motorka, která má pod sedačkou naložený sledě. Urban Motard, Street Fighter V2, na tom se musím svíst, Street Fighter V4, Hypermotard, Monster, Multistrada VS a to už je do kolečka, to známe. Jo, takže super. Ty sledě, jak tam hřejou ty vejfuky pod sedlem, tak dochází k takovým speciálním procesu, není to marinace a Švédové mají nějakou jako super lahůdku.
když otevřete tu plechovku, tak okamžitě letí šavle ven. Takže kdo chcete mít verzi Desert Sledge, tak pouštní sledge, super. Přímo hled. Tamhle vzadu je co? Stingray. To je chcíp. To je chcíp? Chcíp 1977. Co to je chcíp? Jeep. Jo, Jeep. 97. No, no, a to je čeroký třídveřový, jako zbydlý. Jdem se na to mrknout. Ty si zatím odpočiň a připrav si, co řekneš na rozloučenou divákům, jo? Tak, chcíp Jeep. Mrknem na to. No, v Rosomotu se rozhodně stavujte se, protože je tu hrozně dobře, milí lidi a nádherný muzeum, že jo. Hele, tady je stará henta. Jo, takhle? Tak ten je moc hezký. Já nevím, jestli to vidíte, ale ty kulatý světla vepředu, super. Tak jo. A tady je Ducati traktor. Tak konec konců Porsche začalo výrobou traktorů. Porsche patří pod Volkswagen a Ducati patří taky pod Volkswagen, jestli jste to nevěděli. Díky tomu šla pravděpodobně spolehlivost a veškeré tyhle ty věci značně nahoru. A já s váma rozloučím. Chceš teda ještě něco řeknout? Že děkuji za účast, bylo to prýma. Jo, bylo to prýma a nikdo s ničím neplesknul. Dosud ne a doufám, že to tak zůstane. Super, to je dobrá věc. A prozraď mi prosím tě, ty motorky, které tu jsou půjčený od importéra, nebo co jsou vaše předváděčky? Dvě jsou naše a zbytek je půjčený od importéra. Zatraceně. Jak to? No protože to, kdyby byly všechny vaše, tak sem vždycky přijedu, svezu se rovnou zatáčkama z té Prahy, než najdeš zatáčky, to je oprus. Nevadí, máš krásný triko, dej mi pěťáka, děkuju za rozhovor, čest jak pes. A já vám řeknu na závěr, ještě jednou opakuju, dneska a zítra sobota a neděle, kdo máte čas a chuť na kurz, začátečnický takovej, trénování na místě s malýma motorkama, dejte mi vědět, zavolejte na číslo 153534 a na začátku 603. A prosím vás, příští víkend jsou Hořice a Holice, takže pokud byste někdo chtěl kurz, tak jedině zážitkovej s mocným vyletováním a koukáním se i na nějaký věci po cestě. V pátek je Moto Emotion a tak. Myslím, že jsem vykvák všechno. Mějte se krásně, čest jak pes. A co jsem to chtěl ještě říct? Jo, odebírejte tenhle kanál, miluji motorky, miluji auta, miluji lyže, miluji motorky. Na Instagramu motolife.cz, Sherryho články sledujte o málo známých týmech MotoGP a Superbikeů. A to je všechno. Zdar.